Dobrý den, jmenuji se Jana Šmídová, jsem z realitní kanceláře Remax Highway. Ráda bych vám představila rodinný dům pro náročnější klienty v Roztokách u Prahy. Roztoky se nachází na severní hranici Prahy podél levého břehu Vltavy. Podsklepený a plně klimatizovaný rodinný dům o dispozici 6+1 byl postaven na pozemku o velikosti 1044 m2 na samém konci Roztok. Dostane se vám tak naprosto klidného a pohodového bydlení. Kolaudace proběhla v roce 2009. Pokud vás tato nemovitost zaujala, neváhejte mě kontaktovat, ráda vás provedu.